Tak parcely srdce Šumavy, srdce Divočiny, hoši, co si o to myslíte? Přijde mi to úplně stejný, jako kdyby někdo přišel do mýho srdce a řekl, tak já si tady zaberu nějaký místo, který patří jenom tobě a začnu ho prodávat. O ty hory pečovali naši předci a my si to jenom už tak jako, už oni ani nepečujeme, ale my už si jenom tak jako bereme a sklízíme úrodu vlastně, nebo ty věci, které jako vlastně nám moc nepatří a vlastně moc nepředáváme dál. Samozřejmě nikdo neřekne, ne, chcem to tam vyplenit, ale ty zákony jsou proto, aby jsme se o to mohli líp starat, ale celý je to jeden velký podvod. Je připravený nový zákon, který v podstatě má vpustit developery do celého národního parku, těžařské firmy místo divoké přírody. My se k tomu nějakým způsobem postavíme. 28. ledna Lucena Music Bar Praha vystoupí VVV a Pavel Fight, Tři čutory, Please the Trees a Priznic. No, rádi bychom tímhle koncertem podpořili Hnutí Duha.